Tak třído, mám tu napsaný, že dneska jste měli přinést něco na halloweenskou tématiku. Začnu jako vždycky s Deňkem. Co jsi přines ty, ha? Ty lidi, já jsem na tohle úplně zapomněl, ale něco jsem si na poslední chvíli objednal z obchodu Dear Candy. Tak uvidíme, co na to řekne paní učitelko. Mám tohle, paní učitelko. A ještě v tom jsou bombony. Ty jo, tak to si se mnou podělíš a já ti za to dám jedničku, jo? Tak super. Tak já děkuju teda obchodu Dear Candy za to, že jsem nedostal pětku. Až si tam půjdeš koupit všechny sladkosti, co na světě existují, tak využij kód VAPKO 10 pro 10% slevu.